Já jich mám. Lumpíci. Lumpíci, mý malý. Lumpíci, mý malý. Jajaj. Vy jste takhle cestovali dneska. Vy jste takhle cestovali. Jo. Takhle jsme cestovali dneska. No, takový výlet máte. Takovýhle výlet máte dneska, jo, jo. Takovej výlet? No jasně. No jasně. Dostanete včeličku a pak ještě jednu včeličku takovým čipíkem. No, dostanete modrý občanky. Jasně, budete veliký.